Natáčet videa pod mě není zrovna dobrá klasika. Zdravím vás lidi, tady David a vítejte u dalšího vlogu a aneb nejhorší moment, který právě může přijít. Počkejte si na to. 3, 2, 1, teď. Prázdniny jsou v hajzlu. Ano, prostě nejhorší moment, kdy musel přijít, musí skončit prázdniny a teďka musíme vzít nějaký stroj času nebo no prostě nějaký auto, abychom se vrátili zase zpátky, že jo? Ne, prostě ty prázdniny už asi za... Promiňte, ty prázdniny už asi za týden končej a zase nastane ta doba, kdy se prostě lidi vrátí do lavy, školáci, kdy se vrátí do lavic a zase začne to šílenství, kdy se prostě člověk musí učit a nebude mít ani trochu času si popsat s kamarády na Twitteru, Messengeru, Instagramu, Facebooku, prostě člověkovi, jakých sociálních sítích. A bude to prostě šílené, jako. Nejhorší, jak to mají ti s tím vstupem do nového školního roku, tak nejhorší jsou na tom učitelky. Ty prostě přes prázdniny, to je úplně šílený, jako. Oni si třeba, nevím, jako... Já nevím, jak to je s většinou učitelek, ale ptáte se, co dělá taková učitelka o prázdninách? A já vám řeknu, ona si třeba, já nevím, hraje na školu a když někdo řekne, ta učitelka je ale blbá, tak ona se prostě z toho musí zbláznit. Řekne, musím se z toho zbláznit. Neptejte se, kde jsem vzal inspiraci, to vám radši říkat nebudu. Každopádně za týden to asi končí. Někteří budou zase na základku, někteří budou na střední. Pro vysokoškoláky začíná školní rok až v druhé půlce září. Takže já nejsem ještě vysokoškolák, což je v pohodě. Já navíc tenhle rok půjdu do prváku na střední. Bojím se toho, ale těším se tam. Proč říkám, bojím se toho? Bojím se učitelstva, protože nevím, jaké bude na mě. Nevím, jak budu na ně já. Určitě musím být na ně hodný, že jo? Hlavně se bojím nových ksichtů, který tam budu muset potkávat. A bojím se hlavně, prostě se bojím toho všeho, jako, ale zároveň se těším, jako, i když uvidím tam své bývalé spolužáky. Svoje bývalé ksichty, na který se tak těším. Ne, sranda, to jsem nechtěl myslet na vás, že jo? Na vás ne, diváci, co tady jste. A jak to mají vlastně studenti se vstáváním do školy? Dalším takovým důsledkem je vstávání. Je to hrozné, protože si musíte nastavovat budíka na 6:30, abyste stihli vůbec do té školy dojít. Protože když nedojdete, máte pozdní příchod a za 20 pozdních příchodů vás hnedka vyhodí. Takže moc bych si s těma pozdníma příchodama nehrál, neboť bych to aspoň šetřil. Jako to je to vstávání, že jo. Někteří třeba vstávají s úsměvem, s kávičkou, že jo. Někteří se však probouzejí, ale najdou se i ty případy, kdy prostě asi den před začátkem školního roku, třeba takhle v neděli prostě přijde v 10 hodin vaše maminka do pokoje a začne vám říkat, Davidku, zbuď se, za chvilku přijdeš prostě do školy, ha, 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 ha. A vy najednou řekne, mami, dneska je 31. Aha, to přijel, že chceš. To prostě, tohle já nesnaším, když vás prostě rodiče zbudí a začnou vám říkat, že ať nepřijdete pozdě do školy. A za chvilku se mi vybije baterie, to je jedno. Každopádně ještě tady je jedna věc a to, že prostě dostudování. Pokud jste dostudovali základku, tak můžete jít na jakokoliv střední, ať už je to maturita nebo učební obor. Pokud jdete na učňák, tak dostanete výuční list, pokud jdete na maturitu, tak dostanete maturitu. Je to těžké, jako, je to složité jak prase, ta maturita. Jako ono to je děsný, nechci o tom radši mluvit a nepřeju nikomu šoky u maturity. Prostě tohle a pak, když dostanete maturitu, můžete si ještě udělat vysokou, ale nemusíte. No pokud dostanete maturitu, pokud si uděláte vysokou, tak pak máte nějakou pořádnou práci. Pokud samozřejmě si uděláte jenom maturitu, tak jdete na policajta, což taky nemusí být dobrá práce, že jo? Taky můžete třeba usednout do politiky a tam už nemusíte třeba vůbec umět mluvit, jako třeba ten současný Andrej Babiš, který
který si mimochodem vlastní tu místní pekárnu Penam, že jo, proto je takový miliardář. Ale jsou horší lavice, nejenom lavice ve škole, ale třeba lavice v kostele, ty jsou ještě horší, tam musíte koukat na Ježíše na kříži a uctívat Boha. A samozřejmě Ježíše nepomlouvat, pokud jste věřící, že jo. No každopádně jako ta škola tady už za pár hodin bude, jako nesmírně se vůbec se na to netěším, protože děsím se toho, nevím, co tam bude. Jinak už mi chybí všichni ti bývalí, se kterýma jsem se těch 9 let přátelil a prožíval ty společné chvilky. Měl jsem to tak rád, jako... Mimochodem 4. října 2019 to budou mimochodem 2 roky, co jsem založil tenhle YouTube kanál. Jsem s tím spokojený, nestěžuju si, všechno je OK. Tak, ještě si pamatujete, jak jsem měl můj dětský hlas, což vám někdy ukážu ve 2letém speciálu, ale teď radši nebudu nic prodlužovat, prázdniny za chvilku končí, já se s vámi loučím tohoto videa. Ještě vám chci říct plány na školní rok 2019-2020. Už budou častěji vycházet videa, bude zase šocení, a dámy a pánové pozor, možná se zase vrátím k výtahům, ještě to není tak úplně jistý, ale asi se k ním vrátím. Ještě uvidím, jako, protože teď hledám docela hodně, kde natočit nějaký pořádnej, ale nic mě nenapadá, bohužel. Zkrátka, šoceníčko plánuju v Brně nějaký šaliny natočit, v Králově Poli chci někdy v budoucnu natočit i šocení z toho nádraží a hlavně tramvaje tam chci natočit. A jinak jako, moje plány jsou docela suprový, jako nevím jak ty vaše, ale docela dobře to vychází. Jako, já se s vámi loučím toto videa teda, pokud se vám líbilo, tak dejte palec nahoru, jestli máte nějaký dotaz, hoďte ho do komentářů, pokud chcete vidět nějaký oznámení ode mě, nezapomeňte si zapnout zvoneček a ještě pokud chcete vidět více videí ode mě, tak klikněte na tlačítko odběr. Takže já se na vás budu rád těšit u dalšího videa. A do té doby se mějte hezky. Takže ahoj, máme se rádi. A užívejte si poslední hodiny prázdnin. Prožijte to nějak. Nežijte blbě a ahoj.